Dobrý den, jsem Marcela Dytková a dnes se budeme bavit o temperamentu. Temperament, jiným slovem také vzrušivost, respektive dispozice k ní, se projevuje už u novorozenců. Například intenzitou pohybu, hloubkou prožívání. Jeho podstata je biochemická, silně je ovlivněn dědičností. U lidí rozlišujeme spousty ukazatelů, jaké mají schopnosti, charakter, zájmy a právě i ten temperament. Temperament je souhrn vrozených rysů osobnosti, které se projevují, jak člověk reaguje. Temperament je, jak již jsem řekla, spjat se vzrušivostí, to jest mírou odpovědi určitého člověka na různé podněty. A zahrnuje i tendenci měnit nálady. Název vyjadřuje starou představu, že každou osobu lze charakterizovat jako určitou směs čtyř základních tělesných humorů nebo také čáv. Lidé se navzájem liší nejenom obsahem svého duševního života, vnímáním, pamatováním, myšlením, zájmy, ale i formou. Znamená reakcemi na podněty. Temperament, který určuje dynamiku celého prožívání a chování osobnosti. Lékař Hippokrates byl pokládaný za otce lékařství. Vycházel z představy o čtyřech tělesných šťávách, humorech a o tom, jak reagují na z okolí. Jeho spisy, Corpus Hippocraticum, se staly základem středověkého lékařství. Připisuje se mu autorství lékařské přísahy, zvaná Hippokratova přísaha. Hippokrates vycházel z představy o těchto čtyřech tělesných šťávách, když poměr právě určuje ty reakce na okolí. Rozdělil temperament na čtyři typy, které byly rozvíjeny pozdějšími badateli Galenosem, Jungem, Eisenkem, Pavlovem, Krečmerem a tak dále. Typ temperamentu sanguinik je jakoby nejzajímavější, nejvyrovnanější, ale jeden člověk se samozřejmě nenajde pouze v jedné charakteristice. Je to kombinace více druhů temperamentu. Ale základní čtyři, které se pak můžou různě míchat, jsou tyto. Sangvinik je společenským typem člověka, je citový a svůj život si neumí představit jinak než bez vzrušení. Takže se vyznačuje přiměřenou reakcí na okolní podněty. Své životní zážitky také dokáže barvit a hlasitě vyprávět. Sangvinik už v dětském věku byl zvědavým dítětem, které si nejraději hrálo ve skupině ostatních dětí. Sangvinika je přirozený fyzický kontakt s lidmi, doteky, hlazení, což může být někdy méně temperamentním lidem nepříjemné. Tito lidé se často uplatňují ve vedoucích pozicích, dokáží beze studu produkovat množství kreativních, zajímavých nápadů a přitáhnout ostatní vlastní energii nadšením. Charakteristika záporných vlastností sangvinika, protože toto byly zatím ty jemné, takže záporné vlastnosti sangvinika často překypuje nápady, ale leckdy je nedokáže dotáhnout do zdárného konce. Příliš mluví, často rád přehání. Svou překypující energií se někdy nedokáže soustředit a bývá k ostatním málo vnímavý, empatický. Někdy bývá sobecký a jako přítel nestálý a nespolehlivý. Čím souvisí to, že přátel nikdy neměl nedostatek sangvinik. Často mu nic neříkají termíny či stálost zaměstnání. Dalším typem je melancholik. Melancholik je člověk ponořený do sebe, introvert.
Sangvinik byl člověk otevřený, extrovert. A vrátíme se k melancholikovi. Melancholik je méně vyrovnanější, člověk ponořený myšlenkami do sebe, uzavřený, pesimistický, který se nerad dělí o své myšlenky a nápady, nechává si je pro sebe. Ve vztahu k lidem bývá rezervovaný, odměřený, často přemítá o svém životě, jeho podstatě. Není výjimkou, že pro svou přemýšlivost a uváženost k ním ostatní chodí pro rady. Nejsou mu cizí chmurné nálady, nevysvětlitelná úzkost a stavy podobné depresím. Často trpí melancholik nízkou dávkou sebevědomí, která hraničí už s pocitem méněcennosti. Melancholik je rezervovanější člověk a se svými soudy se drží spíše v ústraní. Svého životního partnera si vybírá cíleně, obezřetně, opatrně. Díky své vnímavosti, empatii bývají melancholici dobrými přáteli, kterým se můžete svěřit a u kterých najdete pochopení. Uplatňují se v zaměstnáních jako psychologové, psychoterapeuti a umělci. Nehodí se na vedoucí pozice. Třetím typem člověka a druhým do sebe ponořeným introvertem je flegmatik. Flegmatik je takový stálý flegmatik ponořený do sebe. Flegmatikem se vychází nejlépe ze všech temperamentových typů, ačkoliv je to nečekané. Flegmatik se jeví, jako by kašlal na své okolí. V dětství bývá tichým, klidným a nekonfliktním dítětem. Má rád své přátele a bývá šťastný i o samotě, kde může hloubat o svých myšlenkách. V tomto je podobný melancholikovi. Představuje klidovou osobnost, která málo kdy podléhá tlakům okolí, do ničeho nevkládá velké naděje, takže bývá vesměs smíření se životními nezdary. Málo kdy spěchá a jen těžko se dá vyvést z míry. V krizových situacích působí jako vyjednavač a řešitel problémů. Svým přátelům je slušný, ohleduplný, umí být dobrým důvěrníkem. Na druhou stranu flegmatik bývá laxní, takže kašle na své okolí a těžce se dokáže natchnout jakoukoliv věc. Brání se změnám a přesto, že by jeho nápady mohly mít úspěch, raději se vyhýbá tomu, aby podnítil svou představivost. Nedává najevo své city, v životě se bojí odmítání druhých, tak i sebe samotného. Cholerik. Cholerik je stejně jako sangvinik. Člověk otevřený s svými myšlenkami a přijímá podněty z okolí. Cholerik je silně vzrušivý, bušný, až agresivní, útočný. Cholerické jednání, neuvážené, impulzivní, netrpělivé, často panovačné, vyžaduje často od jiných ústupky, je sebestředný. Užití s ním, jak v partnerství, tak i na vedoucí pozici je velice obtížné, je citově nevyrovnaný. Navenek neuvažuje a nedomýšlí reakce, jeho jednání způsobí. Jeho reakce jsou rychlé, neuvážené, bez zábran a velice často bývají mrštěné. A nyní menší přehled, kdy je vidět, že první polovina jsou lidé, kteří jsou introvertní, tudíž zaměření do sebe, nejsou tak rádi ve společnosti. Dolní, žlutá a červená část jsou sangvinik a cholerik, tedy extroverti,
otevření do světa. Levá část, zelená a žlutá, jak extrovert, tak i introvert, jsou ale povahy stabilní, vyrovnané, drží se těch svých názorů, většinou samozřejmě, nic není určeno přesně. Naopak modrá a červená pravá strana jsou povahy nestabilní, zvané labilní, nevyrovnané a, jak už jsem říkala na začátku, žádná povaha, žádný člověk není čistý sangvinik, čistý melancholik. Vždycky je tam příměs, že i ten sangvinik, ten bezstarostný, společenský, povorný, citlivý člověk může být smýšlivý, může být spolehlivý, což znamená, bere si něco z toho pragmatika, může být čtivý, ale samozřejmě nedá se, aby optimistický, vyrovnaný, impulzivní sangvinik, žlutý, byl pasivní. Buď bude pasivní, anebo bude aktivní. Ale, jak už jsem říkala, zase žlutý sangvinik může být pohodový, citlivý, ale může mít pragmatika ze zeleného, spolehlivost, pečlivost. Ale zase cholerik, červený, je urážlivý. Že asi z flegmatika si nevezme vyrovnanost. Cholerik není vyrovnaný. Cholerik je opravdu jednou tak, druhé tak. Takže cholerik může být, může si třeba vzít z melancholika, že bude náladový. Cholerik si nebude brát z melancholika, že je rezervovaný, že je odměřený, že nemá rád společnost. Střízlivost u melancholika neznamená, že nepopíjel alkohol, ale střízlivý znamená odměřený, střízlivý ve svých jednáních, ve svých reakcích, takže není rozevlátý. Zase, když se díváme na modrého melancholika, pesimistický, tak to si asi nebude sangvinik žlutý brát, že je pesimistický. Ano, on může být chvilku pesimistický, ale převládne tam za během chvilky, u každého je to jiné, ale převládne tam ten optimismus řešení situace, řešení problému, že se dlouhodobě nebude utápět v pesimismu. Sangvinik, cholerik, oba dva extroverti, si nevezmou z modrého melancholika tichost. Samozřejmě, že také někdy mlčí, ale většinou bavíme se o tom, jak jednají a reagují, jak jsou tedy, jaké šťávy v nich převládají. Může se klidně urazit i ten melancholik, může se klidně urazit flegmatik nebo sangvinik, ale po většinu doby je cholerik urážlivější. Může být samozřejmě spolehlivý, jak sangvinik, melancholik, cholerik, ale převážně ten cholerik spolehlivý moc není, protože vybuchne, je impulzivní. A samozřejmě může být jak cholerik párný, tak i sangvinik může být párný. Je jenom pro vyzdvižení a pro ukázku, aby vy jste se zamysleli nad tím, co u vás, dejme tomu z těch vyřčených, té vyřčené nabídky, kterou před sebou vidíte, co byste mohli zakroužkovat na sebe. Nebo si udělat minitestík a sami si napsat na papír, které reakce jsou pro vás příhodné, výstižné, vypsat si aspoň 6 příkladů a pak zjistit, do které skupiny víceméně patříte a pak se zeptat někoho, kdo vás zná dobře, aby o vás řekl, jak vy vystupujete navenek vůči ostatním. Jestli ten obraz, který o sobě máte, jestli je takový, jestli se shoduje s tím, jaký obraz tvoříte pro své okolí. Takže budu
bude zajímavé vytvořit, co si o sobě myslíte vy, 27 příkladů vašich reakcí a pak se zeptat na to samé svého kamaráda, přítele, člověka, který vás zná a přečíst si od něho, jak on se na vás dívá, jak vy působíte na něho. A to samé samozřejmě můžete udělat i vy pro něho. Děkuji za pozornost a přeji vám, abyste toho temperamentu měli umírněně, abyste se v něm cítili dobře a pokud máte některé nesprávné nebo negativní reakce, tak není věci se zeptat a učit v nich pracovat, abyste se dopracovali k temperamentu, který je vám okolí příjemný. Děkuji za pozornost.